Či nemožte. Já s toho mám hroznou radost, protože zase jsme podcenili počet programů, který je potřeba vyrobit. Vyrobili jsme jich 750 a přišlo tak 800 lidí, takže... Strašně nadšená, že se lidem líbí něco tak maličkého, jako jsou rozsyvky. Jsem moc ráda, že je můj výzkum zaujal. Nečekala jsem vůbec, že bych mohla vyhrát, protože jsem viděla kolegy a byl to nejlepší slém, na jakém jsem kdy byla, jaký jsem kdy viděla, takže opravdu konkurence byla veliká.